jsem ve škole barvu. No, vidíš to. Tady se dají dělat ještě různý jiný dárečky, tak z každého něco. Tam je. A teď to jsou. Já mám do. Já jsem si napřed do pízu. A ještě to krásně udělá, jo? Já to křivám. Co se dělá, když na to foukat? Když to jdeme zblíče, ale já už. Já bych si nemohla. To jsi vystříneš asi až. Pravý pás, vemu, dneří dva a dva, a jednu, a zase, vemu druhou stranu. Začátek je nejhorší. Vašich
dcerečko, za vašich modrýma, však já jich rozvážu slovama dobrýma. Však já jich rozvážu slovama dobrýma. Všechno, tady už zbude. Co už zbude? Zbude toto. Ne, zbude, oni si ještě zas dojdou další děti dělat. Když nás trošku vyretušuje,